Tento program vám přináší Edenvale Aerodrom. Dobrý den. Pro dnešní slavnostní den jsme si pro vás připravili reportáž a záznam z vynikajícího vánočního vystoupení Českého chlapeckého sboru v Kanadě. Konalo se celkem na 14 místech a my jsme chlapce zastihli 25. listopadu v Living Arts Center v Mississauze. Český chlapecký sbor z Hradce Králové navazuje na tradici chlapeckého sborového zpěvu na českém území, která začala ve 13. století v Praze v katedrále svatého Víta, pokračovala u brněnských modráčků se slavným učitelem Leošem Janáčkem a v novodobé historii pak chlapeckým sborem založeným v Hradci Králové manželi Jiřím a Květou Skopalovými v roce 1982. Viděli jsme fantastické vystoupení. Jak vás napadlo před Vánocemi přijet do Kanady? Tak je to na základě pozvání koncertní agentury Bird Artist Management, která nás pozvala a celé turné uspořádala. Jak dlouho jste se na to připravovali? Tak přímo na toto turné ta skupina určená je 3 měsíce, takže 3měsíční příprava kompletního programu. Máte chlapce všech věkových kategorií, je to asi těžké, aby mohli třeba na měsíc ze školy. Jak tohle to řešíte? Tak oni jsou velmi disciplinovaní, takže dokáží samozřejmě i se připravit do školy, musí být dobří ve škole, tak aby mohli s námi na takto turné odjet. Musí se během těch cest učit, tak aby, když se vrátí potom zpátky do Čech, tak zvládli všechny testy a všechny písemky, takže je znovu pustí jejich ředitelé na další cesty s námi. To znamená, že mezi nimi musí panovat veliká disciplína. A kolik vás je jako vychovatelů, kteří vlastně na ně dohlížíte? Žádné vychovatele s sebou nevozíme, kluci to zvládnou sami. Jejich vlastně v koncertní skupině je nejmladší 9letý, nejstarší 22letý a ti starší zpěváci už téměř dospělí pomáhají vlastně s těmi mladšími chlapci a bezvadně to funguje, takže sebou žádné vychovatele nevozíme. Současný sbormistr Jakub Martinec se sborovému umění věnuje již od dětství. Od roku 2001 pravidelně koncertuje, natáčí CD, DVD i živé nahrávky pro televizi a rozhlas, spolupracuje s předními orchestry, soubory a hudebními osobnostmi. Jakub Martinec byl více než 10 let sbormistrem koncertního sboru Bony Poery, stál u zrodu první soukromé sborové školy v Hradci Králové, v letech 2006 až 10 byl jejím zástupcem ředitele pro uměleckou činnost a podílel se na dramaturgii práce tohoto tělesa. V současné době je v doktorandském studiu na hudební fakultě University of Western Ontario v Kanadě. Proč jste si vymysleli cestu kolem světa? Myslíte program Cestu kolem světa? Já si myslím, že to je velmi zajímavé, že to spojuje národy muzika a proto se nám líbí zpívat a představovat skladby jednotlivých národů. Kor kolem Vánoc je si myslím to velmi důležité, takže každý v tom programu najde to, co se mu líbí. Jak se vlastně chlapec může dostat k vám do souboru? Tak musí se přihlásit, musí mít chuť zpívat a chuť pracovat, protože je to jako vrcholový sport, je to veliká dřina probojovat se potom do té úzké koncertní skupiny, ale zase ta motivace, cestování, potkávání se s významnými osobnosti z hudebního života i společenského života je samozřejmě veliká, takže si myslím, že to stojí za to. Já jsem si všimla, že chlapci předvedli i určité herecké výkony. Mají vlastně třeba k tomu i nějaký divadelní kroužek, nebo jak vlastně tuhle tu složku představení dáváte dohromady? Tak spíš choreografickou. Určitě kluci tráví spoustu hodin v tanečním sále, takže není to jenom o zpívání, ale je to i o choreografii v dnešní době. Myslím si, že herecké až tak ne, ale o té choreografii, že se musí zpěváci umět na pódiu pohybovat, protože konkurence mezi těmi sbory a těmi jednými z nejlepších sborů světa je samozřejmě veliká. Takže musíme do toho zarazovat samozřejmě i choreografie, ale na prvním místě je vždycky muzika a to je to nejdůležitější. A co cizí jazyky? Cizí jazyky kluci samozřejmě mají ve škole, takže mluví vždycky minimálně jeden další světový jazyk, tak aby se domluvili a většina z nich mluví anglicky. Martin Fischl je dvorním klavíristou Českého chlapeckého sboru. Absolvoval konzervatoř v Praze a pokračoval ve studiích na Akademii múzických umění ve třídě profesora Leichera.
V roce 2001 se zúčastnil brněnské soutěže Leoše Janáčka a získal druhou cenu a cenu za nejlepší interpretaci díla Bohuslava Martinů. V roce 1996 se stal finalistou světové klavírní soutěže v USA v Salt Lake City. Pravidelně spolupracuje se symfonickými orchestry. Jak vybíráte repertoár? Tak repertoár se vždycky volí, je to především na přání koncertních agentur, které nás do světa, do těch zemí zvou. Takže je to jiné, když spolupracujeme s orchestrem, jiné, když děláme náš solový program a je to vždycky na přání pořadatelů. Takže vždycky postavíme nový program a kluci drží v hlavě a jsou schopni udržet v hlavě něco kolem 2 hodin hudby, což je samozřejmě obdivuhodné, velmi náročné a jak jste si asi všimli, tak všechno zpívají na pódiu z paměti, ničemu nemají noty, všechno musí zvládnout a do hlavy dostat, aby byli z paměti schopni zpívat a vystupovat, soustředili se pouze na zpívání. Jak vlastně probíhá to, kdy se učí nové věci a vlastně přibírají pořád repertoár, anebo vlastně některé zase potom opomíjíte? Vždycky ten repertoár jde na tu konkrétní koncertní sezónu, vždycky se připravuje před začátkem koncertní sezóny a potom vlastně během té koncertní sezóny už se pouze oprašuje, protože té muziky je tolik, koncertů je tolik, že by se nestihly dělat nové skladby, takže vždycky na ten rok je program daný a ten už se pouze potom v těch zkouškách, které máme pravidelně 3x týdně, oprašuje. Zpíváme spoustu skladeb, samozřejmě liturgický repertoár je ten základ chlapeckého sborového zpívání, takže děláme spoustu skladeb z orchestry a samostatně máme pouze duchovní repertoár a koncert s pouze duchovním repertoárem. Ta šíře je nesmírně veliká, záleží na pozvání, záleží na koncertní síně nebo místě, kde vystupujeme, pokud je to katedrála, tak samozřejmě je to přísně duchovní repertoár. Pokud je to v koncertní síni jako dnes, tak tam se snažíme nabídnout širší záběr. A proč jste vybrali také lidovou hudbu? Tak já myslím, že z lidové hudby všichni vycházíme a je to velmi důležité, je to základ každé země, jejich muziky, takže bylo velmi důležité samozřejmě ukázat ty naše kořeny české i kanadskému publiku. Proto jmenujeme se Český chlapecký sbor a je trošku naším posláním představit ve světě českou muziku, takže proto Janáček, proto Dvořák, proto Smetana, proto Martinů. Myslím si, že to je velmi, velmi důležité. Jak se vám podařilo mít tady 14 koncertů? To si myslím, že je veliká škála a že vlastně musíte i finančně vlastně získat na to veliké peníze, takže jak se to podařilo? Tak ono to není jenom 14 koncertů, těch 14 koncertů je celovečerních a k tomu jsou ještě výchovné koncerty po vybraných hudebních školách a workshopy na univerzitách, takže není to pouze těch 14 koncertů, ten program je velmi nabitý od prvního dne, co jsme přiletěli, až po ten poslední den a asi bychom sem nejeli jen tak sami, opravdu jsme se přijeli pouze proto, že nás pozvala profesionální umělecká agentura, která má všechno na minutu naplánované, včetně hotelů, včetně přejezdů, včetně hostitelských rodin, jídel a je vždycky velmi, velmi samozřejmě ta logistika náročná na to, aby to dokonale všechno fungovalo. Krom toho, to není jenom o tom zpívání a cestování, ale je to i poznávání té země, takže nám náš management připravil báječné pro kluky výlety, byly na Sienta, čekají nás Niagarské vodopády, prohlédli jsme si parlament v Otavě a snažíme se, aby to nebylo pouze o zpívání, cestování, ale aby opravdu kluci, když se podívají do dané země, tak aby z ní poznali co možná nejvíc.